Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho tarotskopu. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a podíváme se na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce. Pokud se vám mé kartičky líbí, můžete je zakoupit na The Gamecrafter. Odkaz je v popisku videa, ať už se jedná o tarot pana Rohlíčka nebo o karty jak nahoře, tak dole. Tak, jako spodní kartu tady máme krále mincí. Král mincí nám říká, že bude potřeba pěkně pečovat o penízky, rozmnožovat je, bude potřeba brát v úvahu i nějaké duchovní zákony, které se kolem peněz točí, i když pravdou je, že oproti královně mincí, kterou bych tady asi teď hodně dlouho hledal, je tady víc té hmotné, jako péče o ty penízky. Takže tam jako kdyby si člověk měl víc užívat, jo, když ty penízky má. Váš vstupní bod, který se tady v kartách ukazuje, je trojka holí, což znamená, že můžete očekávat nějaké výsledky své předešlé práce. Vlastně na této kartě pan Rohlíček vyhlíží lodě, které se blíží do přístavu s nějakým zbožím, na který už netrpělivě čeká. A to zboží mi chodí, že jsou jeho plody práce. On do toho dal hodně, jako v předešlém roce. Jo? Dali jste do toho hodně. Dokonce jste málem se uhnali k smrti a možná jste uhnali třeba i své děti, že museli být samostatnější a museli toho víc zvládnout sami bez vaší pomoci, protože jste byli pořád v práci, ku příkladu. Zároveň je vidět, že tu odchází i nějaká iluzornost, že začínáte věci vidět takové, jaké jsou, a vám se dokonce nějaké věci rozkryjí, podvody, které se tak kolem vás jako točily, zejména kolem nějaké vaší přítelkyně, která se chová dosti bezuzně. Najednou ji uvidíte takovou, jaká je, jo, že není tak přející, jak jste si mysleli, že třeba vždycky chtěla vás vyšachovat z nějaké pozice. Přestože je tady tato energie, tak mně přijde, že stačí, že ji vidíte. Že vlastně jediné, co uděláte, je, že se stáhnete do samoty a že už nebudete vyhledávat její přítomnost. Celý ten rok 2019 je potom pro vás o novém začátku a vlastně je to i stavební kámen, že je pro vás hodně důležité začínat, jo? Nevzdávat se, znovu a znovu se pokoušet o nové počátky ve svém životě, byť to vypadá, že se jako rozkrájíte ve smyslu, že přijdete o všechnu energii, že se pořádně ani nevyspíte, že nevíte, co dřív. Takže tady bude potřeba hodně organizace vašeho času. Tím, že ale začnete věci organizovat a dávat do pořádku, tak se začnou víc a víc ukazovat nějaké podvody. Dokážu si představit, pokud třeba s někým podnikáte ve dvojici, že najednou si všimnete, že tam nějaké peníze chybí. Ale ono to může být i v té jako normální rovině, jo? Že začnete si dávat do pořádku
začnete si hlídat peníze doma a zjistíte, že já nevím, starší dcera si tam něco bere pro sebe. A těch variant je tady samozřejmě víc, protože je to obecný výklad. V každém případě možná právě proto ten král mincí tady je jako ta červená nitka to tím rokem, a že se máte o ty penízky starat, že jim máte přikládat důležitost, že je nemáte brát samozřejmě, a pokud je máte, tak je máte hlídat, že si nemůžete dovolit jen tak důvěřovat. Jo, tak iluzorně. Ale jak říkám, ta iluzornost tu odchází do minulosti. Tak, mrkneme, co chtějí říct karty, jak nahoře, tak dole. Životní cesty, rozchod, jako princip dole, princip nahoře, letní den a míjení podstatného. To je to, co jsem cítil v těchto dvou kartách, že se vám nedařilo něco vidět. A to, že míjíte podstatné, se vám ukáže a půjde to do toho rozchodu. Jo? To je to, co jsem říkal, že zvolíte tu samotnu. Ale ponaučení z toho celého je, že každý máme jinou životní cestu a po nás se chce, abychom ten život vnímali víc jako ten letní den. Že i přes to, co se děje, si ten život máme užívat. Tak, jako pomocníka. Naplnění. Najít něco, co mě naplňuje, co mě baví. Nevím, proč teď mě ještě tahá pozorností páže mincí, které předpokládám, představuje pro ženy dítě. Může to být syn nebo dcera, zase je to obecný výklad, a které vyžaduje nějakou finanční pozornost, bude mít nějaké zvýšené nároky. Tam bych doporučoval se s tím dítětem nějak poradit, jak by to dítě vnímalo, že potřebuje svoji situaci vyřešit. Jaké řešení to dítě vidí samo pro sebe. Třeba bude mít chuť jít na nějakou brigádu, spíš než by chtělo být závislé na vaší vlastní pomoci. A přijde mi, že to dítě by mohlo také chtít, pokud s ním nebudeme diskutovat, potom jít nějakou cestou, která není úplně košer. Takže věnujte pozornost dítěti, které potřebuje vyřešit nějakým způsobem svoji finanční situaci. I mi chodí nějaké kapesné. Jo? Kapesné. Tak, dobře. Co byste neměli ztrácet ze zřetele, hady naše? Do boje. Že je potřeba bojovat, co to dá. To znamená, tento přístup konec konců bude poplatný i tomu následujícímu roku. Ale neřekl bych, že ten rok bude tak vyčerpávající. Vzhledem k tomu, že tady máme jako ten stavební kámen blázna, což jsou určité nové vize pro život. Že vás to bude spíš naplňovat radostí, než nějakou starostí. Je tu někdo, kdo ti dává ochranu, ale ty o tom nevíš. Ku podivu ve vašem případě mi to říká, že vy jste ochrana pro někoho. Někoho mladšího, pro nějaké dítě. Tak na to nezapomínejte. A možná byste jí měli začít dávat jako i vědomě tu ochranu ze své strany, jako vědomě. Dávám větší pozornost tomu, co se děje doma pod střechou. Ptám se, vedu dialog, hledám společná řešení. No a třetí krok, nebo třetí oblast, na kterou nemáte zapomenout. Zapomenout je čas vykonat nejdelší cestu tvého života. No, chodí mi, že v té vizi to můžete mít. Můžete mít v té vizi nějakou cestu, kterou chcete vykonat. Tahle karta vlastně říká, že si možná plánujete dovolenou někde hodně daleko v zahraničí a je možné, že se vám to splní. Máme tady konec konců pomocníka ze špalíčků naplnění. A možná
by chtělo nějakým způsobem začít s tou myšlenkou operovat. Nenechat to v té pozici jenom nějaké inspirace, ale podívat se po možnostech. Jaké jsou možnosti, abych mohl vykonat nejdelší cestu mého života. Ona ta karta totiž také říká, že je to potřeba, jo, z duchovního hlediska. Oni tady moc teda do toho nehrají ty okovy, jo, ale ty okovy jsou tady jako taková ta tíha. Ale je docela dost možné, že ten prostor pro tu cestu se vytvoří po rozchodu s tou osobou, která vlastně mi celou dobu přitěžovala. A možná, že jakmile zmizí z toho mého života, tak ty životní cesty, máme to tady vlastně dvakrát, ty životní cesty se potom naplní sami od sebe. Jo? Že ty vhodné podmínky pro to nastanou. Máte to zajímavý? Takže sám jsem zvědavý, co se bude dít. Držím vám pěsti a ať vám ta cesta vyjde. Mějte se krásně. Pa, pa.